Na Smolný den asi dlouho nezapomene. 60-letá žena havarovala v obci Písařov na Šumpersku. Při řízení se totiž sehnula pro deštník, jenže kvůli tomu vyjela ze silnice a narazila do dřevěného přístřešku autobusové zastávky, kterým projela a auto se zastavilo až v příkopu. Zastávka vzala za své a poručila se k zemi. Při nehodě se naštěstí nezranila řidička ani její spolujezdkyně. Dechová zkouška byla nulová, ovšem škoda je vysoká. Na autě 70 tisíc korun a na zastávce 60 tisíc. Řidička navíc dostala blokovou pokutu v příkazním řízení.